jsou to trolejbusové linky, to znamená, ten autobus tam nečoudí, nesmrdí tam nafta. A my jsme třeba u linky 4 využili toho, že ty velké kloubové trolejbusy jedou na Nový Hradec Králové a tam už mnoho cestujících není. A ten počet spojuje tam veliký u linek 1 a 2. Tak jsme postavili novou trolejbusovou trať na Konečnou Podstrání, tam je velké sídliště, hodně paneláků, hodně lidí a vím, že jim chybělo spojení přes centrum města k hlavnímu nádraží a k terminálu hromadné dopravy. Takže proto vlastně vznikla ta myšlenka linky číslo 4 a je provozována tedy na tom začátku jednou za půl hodiny, každou půl hodinu jede spoj. Ono se to zdá jako málo, ale když si spočítáte, jakou kapacitu přepravní má ten kloubový trolejbus, jeden pojme až 150 cestujících, tak ono to nějaký význam má. A my registrujeme, že ta linka se patrně stává oblíbenou, protože cestující tam jsou, takže za to jsme rádi, no ale je to pár dnů zahájení toho provozu, není to dlouho, takže sledujeme, jak ta linka je obsazená, jak se to cestujícím líbí. Ohlasy od cestujících zatím nemáme, že by nám někdo psal, že je to dobře nebo špatně, tak těch ohlasů, to je minimum, to je několik zpráv, z toho bych nic nevyvozoval. Ale podle toho počtu cestujících, který tam jsou, zvláště v některých časech, usuzují, že ta linka si najde svoje cestující a že o ní bude zájem. 21. Sídliště Plachta, my tu oblast nazýváme sídliště Plachta, možná to někdo jmenuje jinak. Když ty obytné domy tam vznikaly, tak to bylo obecně pojímáno jako klidová zóna, kam nebude městská hromadná doprava zajíždět, protože bude tam hezké bydlení, bude tam klid, ticho. A tak vlastně se to začalo rozvíjet a stavět s tím, že ti lidé si dojdou na městskou hromadnou dopravu, buď to pěšky na zastávku na Brně, na Moravském předměstí, to je ale dost daleko, daleko blíž mají na Čajkovského ulici na zastávky linky číslo 9. No nicméně, ta oblast se zastavuje celá, ty domy tam rostou jak houby po dešti a tak opravdu se začala jevit ta potřeba obsloužit tu oblast městskou hromadnou dopravou. Přivedli jsme tam trolejbusovou linku, která v té oblasti nemá trolejové vedení, takže tam zajedou trolejbusy s pomocným bateriovým pohonem, ale to cestující ani nepozná, ty trolejbusy jedou svižně, v tom není žádný problém. A ta trolejbusová linka má za cíl dostat ty lidi někam do centra, kde si můžou přestoupit na různé směry tam, kam budou potřebovat. To znamená, ta linka dělá okruh kolem Starého Města, dříve nazývaný první silniční okruh, zejména velké přestupní zastávky Magistrát Města a Adalbertinum. Tak snažili jsme se ten jízdní řád, on na první pohled není pravidelný, ale udělat tak, jak jsme předpokládali zájem cestujících a samozřejmě taky z ekonomických důvodů, aby jsme na to měli dost sil, řidiče i ty trolejbusy s tím pomocným bateriovým pohonem. Vidíme na té lince, že zejména v době, kdy jdou školáci do škol, je o tu linku zájem. Uvidíme, jak ten zájem bude pokračovat dál. My máme ještě v plánu tam trošku upravit jízdní dobu, aby lépe odpovídala těm podmínkám, které jsou zejména v té ulici na Brně. Tam je totiž určitý provizorní stav. V ulici na Brně chybí v tuto chvíli zastávky někde v té oblasti, jak jsou technické služby Marius Pedersen, tak tam jsou v plánu zastávky, je tam v plánu i zázemí pro naše řidiče, které je teď opravdu nouzové. Takže na tu ulici existuje studie na její úpravu a ta studie obsahuje i změnu na křižovatce ulic Brněnská a na Brně. Ta křižovatka nám teď tam působí problémy, zdržuje ty spoje, protože
světelná signalizace, která tam funguje, je pro výjezd z ulice na Brně krátká. Ty naše vozy tam se dostávají do zpoždění a proto asi budeme muset v nejbližší době i upravit trošku jízdní řád a jízdní dobu právě v tomhletom místě. Ale nebude to nic podstatného.